Čaute, jelikož tady s váma dneska nemůžu být, tak jsem vám chtěla aspoň něco poslat. Takže děkuju Honzovi, že to vyřizuje a jelikož mám úplně jediný pokus a za chvilku mě jde vlak, tak jedu úplně na ostro. Já myslím, že brzo pochopíte, co máte dělat, jestli chcete a jestli jste byli někdo na festivalovém týdnu, tak víte, že tam jsme složili jednu písničku a já si myslím, že by bylo jako hrozně fajn, kdybychom si to spolu zaspívali. Tak to. Takže kdo chcete, tak se přidejte a pokud se mi to podařilo, tak tady někde vidíte titulky. Pokud ne, tak jsem to asi vyřešila jinak.